Nech to. Hej, ty se šume. Nech to bej. Ty mělko. Táhni. Tak. Nech to. Hra předu. Stůj. Nežer mi tu nohu. Valun, já tě zabiju. Nech to bej. Tě mlátit za to. Ne. Máš to, vole. Ne. Valuny. Nejde. Stoj. Moc ne. Pacino. Pacino. Nech ten míč. Válu. Jsi šumavý strašný. Stoj. Kam se mnou odcházíš? OK. Co je? Tepla. Plachtu na tebe dám. Plachtu na tebe dám. Tak. A máš tam místo pod sedlovky. Oho. Hajde sem. Pojď sem. Noze. Noze, koni. Noze. Neboj se, vole, já jsem se dělala tohleto. Tak necháme plachtu, jo? Dáme mňaminu. Dáme mňaminu. Jo. No bič není mňamina, to se nežere. Ale koukej. Jdem teda pusy. Čistíme zuby, vole. Nechci, ty si to nechci vzít. Prase.